Ochutnáváme Mosaic 12, to je náš nejstarší recept na American Pale Ale a na vůbec svrchně kvašené pivo. Je chmelený výhradně odrůdou z Ameriky, Mosaic, která voní krásně po peckovinách, meruňkách, proskvích, citrusech. Je to úplně plejáda vůní. Chuť je příjemná perlivost a znova dominantní ta ovocnost hlavně. Krásná broskovitá ovocnost. Vysoká pitelnost, skvělý, lehký, sladový tělo. Na zdraví.